Sníčkami a mezi focením, kdy si vás Marduše nafotí všechny detailně, tak bychom vám chtěli říct, že teďka přichází člověk, kvůli kterému jsme vzali slyšet. Ale, pozor, my jsme říkali Karel, ale zajímavý je, že někdo dokáže vybydlet jméno. V této zemi, když se řekne Bolek, tak to znamená Bolek Polívka. Dobrý večer, přátelé, knoje. Dámy a pánové, přátelé, drazí, myslím, že taková atmosféra, jako tady, by měla panovat na hradě. Já už jsem to ale několikrát řekl, já na to nemám čas. A rozlížím se kolem sebe a je mi ctí být aspoň předskokanem panu Karlu Schwarzenbergovi. Dámy a pánové, pan Karel Schwarzenberg. Přátelé, děkuji, že jste sem přišli. Ačkoliv je mi naprosto jasno, že většina z vás přišla kvůli těm bezvadným kapelám. A těm bych se rád poděkoval, protože ta hudba to bude neskutečný. A tudíž tak, kde budete tady nějaký dlouhý pochop, protože čekáte na bezvadnou hudbu. A já už na tu hudbu se těším taky. Ale jenom něco, když jste sem přišli na moje pozvání, a děkuji, že jste přišli. Řekněte prosím všem, aby šli volit. Možná, že někteří říkají, to Schwarzenberga nikde, to Karla nechce. Dobrá, přesto ať to uvolvám, ať se předtím zamítím. A já vám dám jednu radu, to jsem slyšel jenom před dlouhými lety, to by bylo, že já na té, to by někdo úplně jiné, a byl šel úplně volbu. A starý pán říkal, když nevíš, koho máš volit, podívej se na ně, představ si máš děti, onemocníš těžce a musíš rozhodnout, komu jsi svěřil své děti a komu jsi svěřil své dědictví, aby to děti dostali v pořádku. A podle toho se rozhodí. Tak přemýšlejte, řekněte to všem, ať volí. Nemusí mě, když mě volí, budu šťastný samozřejmě. Děkuji vám, ale vrátě děte. Děkuji Mocka. Děkuji a tak už přerekám těm lepším na mnou. Děkuji. Dámy a pánové, pan Karel Schwarzenberg, děkujeme. Já, než se tady odstěhujou ty fotografové a kameramany, tak chci nakrknout pár lidí, kteří říkají kníže nikdy, takže žádný kníže. Dámy a pánové, Karel Johannes Nepomuk Josef Norbert Friedrich Antonius Vratislav Mena Fürst zu Schwarzenberg. Kníže ze Schwarzenbergu Verona Krumlovský, hrabě ze Sulcu a landkrabě Klegovský. A toto jsou tatamojs z Habsburky! Děkuji. Lepší internet, co jsme si nemohli.